Takže dobrý den lidi, já vás zdravím u mýho prvního videa ze hry Minecraft. A vůbec. Takže tady asi vytvoříme nový svět. Tak, super. Dáme si jít asi, já nevím, jaký si mám načít. Třeba takovýhle. A podepíš se ještě. No nic. Takže. Omlouvám se, že bude možná jakoby zastřínutá obrazovka, ale to pak když tak ještě upravím, když tak na příští díl. Sugarcane je super, savana, bude se hodit dřevo. Šupsí, si se vykoupeme, aby jsme nesmrdili. No jinak. Plánoval jsem točit Minecraft už hodně dlouho, ale jako hodně se koukám na Enderdavea, pak ještě Gamera, Menta a Goga. A Minecraftáka, to je asi všechno. A možná i Pedra. Šup. Šup, šup. Tak. Šup. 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 Dřevo. Jej. Trošku posunutý. Super. Tak. No jinak. Tohle budu točit asi tak většinou 10 minut. Asi ne víc většinou. Jinak já nevím, no. Takže první díl asi bude určitě nudnej. Jak asi víte. Většinou nespoileruje je to tak. No nic. Raz, dva. Koul. Tři. Super, uděláme si lepší pik. Nejdřív uděláme tyčky. A uděláme si pik. Lepší. Tak, super. Jinak koul si taky vezmu, se bude hodit. XP. Nuda. Jak říkám, nuda, no. Tak udělám si ještě furnejsu. No 3, hned uvidíte na co. 5 sekira. Taky spálíme pak. No nic, no, tak se pokusíme tady najít village někde. Nebo se tady ubydlíme, myslím, že na poušti. Se ubydlíme na poušti. No, nebudu zpívat. Radši.
ještě mě zažalujou. Asi tady bych si zabydlel. Mám lopatu zase. Klasika. Co udělám jednou, dvě. Šup, šup, šup. Šup, šup. Dám si lopatu. A ještě jednu lopatu. Tak jdem to tady trochu zvětšit. Ještě trochu zvětšit asi. Takže... Co bych vám jinak povídal? Já si budu ještě natáčet asi 5 minut, pak to si ukončím. Takže ještě víc písku, no. No nic, no. Každopádně stavím, no. Neobvyklá činnost v Minecraftu, stavění. Příští díl už možná budu hrát na easy, když najdu dia. No až najdu dia, tak se přepnu. Tak. Ale to necháme. 5. Tak, šups. Dřevo. Doufám, že můžu udělat z toho i ty. Je, super. A schody taky jdou. Takže si tady postavíme takový menší baráček, když tak si pak dojde natěžit dříví. Jakože asi určitě. Takže to uděláme hned. No. Baví mě těžit akáty. Jop. Super. Jedna. Super. Snad mělo stačit. Slzničko. Ještě jednou. No nevadí. To jsem bral. Špatně uděláme si hodně dřeva.
super akorát. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To udělám s tačema. Šup. Šupity-hup. Jasně, buggy. No tak já tady asi ukončím a tak nashledanou, uvidíme se u dalšího dílu se mnou Adamem. Nashledanou.